Sledujete HR TV, pořád setkání s profesionálem, dnes živě z konference společnosti Success Solutions. Mám tady milého hosta, pana Jana Fridricha, vedoucího HR Operations a digitalizace ve společnosti Škoda Auto. Říkám to dobře, pane Fridrichu? Ano. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý den. Pane Fridrichu, naše dnešní téma je jasné. Je to implementace systému Success Factors ve společnosti Škoda Auto. Je to systém, je to změna, ale zároveň je to změna myšlení. Moje první otázka je, jaká je vaše role v rámci projektu implementace Success Factors a následně, jaká je filozofie vůbec implementace systému Success Factors ve Škodovce? Tak my systém Success Factor ve Škodovce máme implementován 2 roky. Tomu předcházelo minimálně 2letá fáze té samotné implementace toho procesu, kterou nás mimo jiné doprovázel právě společnost Success Solution. A ta cesta byla, řekl bych, nelehká, a byla plná výzev, možná víc výzev, než jsme si dokázali na začátku toho procesu představit. Nicméně dneska jsme ve fázi, že máme 3 hlavní moduly implementovány, kterými jsou Employee Central, Recruiting a Onboarding. Současně tím, že Škoda Auto je součástí skupiny Volkswagen, tak poměrně nedávno padlo rozhodnutí na úrovni koncernu jít právě cestou globální šablony na bázi systému Success Factor ve všech společnostech a entitách celosvětově v rámci Volkswagen Group. Takže to je ten milník, který je dneska před námi, který je neméně velkou výzvou a my do něj vstupujeme s určitou zkušeností, kterou jsme získali díky té lokální implementaci, s určitými možná i obavami, co, protože globální template bude tě nechtě sebou přinášet určité limity. Na druhou stranu věříme, že ty pozitiva i v rámci toho, že budeme implementovat všechny moduly, převáží nad těmi omezeními v těch našich dílčích procesech a aplikacích, které máme dneska ve Škoda Auto. Dá se říct, jaká byla očekávání z implementace Success Factors a z toho byť krátkodobého hodnocení, co ho přinesla? Co se týká toho očekávání, tak na jednu stranu ty očekávání byly nadsazené. Ve smyslu nový systém, který je založený na cloudu, na best practice, vyřeší všechny naše problémy. Tam určitě ta realita nedosáhla našeho očekávání. Na druhou stranu, tam, kde ty očekávání byly naplněny, tak to byla možnost, nová možnost self-servisu, který systém přináší sebou. To znamená automatizace ve smyslu řešení si požadavku, ať už zaměstnanců, nebo přímých nadřízených. Tam jsme se určitě posunuli výrazně dopředu oproti té původní SAP on-premise variantě. Co považujete za nejdůležitější faktor úspěšné implementace? Protože jste výrobní firma, nasazení nového systému ve výrobní firmě, kde musíte obsloužit dělníky na výrobní lince a zároveň musíte obsloužit management a musíte obsloužit lidi v terénu. Co považujete za klíčový faktor při implementaci, která se děje za provozu a s lidmi, kteří ji dělají vlastně při svém normálním fungování? Co je tím klíčovým faktorem, aby se ta implementace vůbec zdařila, aby dopadla úspěšně? Jo. My jsme, ano, primárně výrobní firma, ale nejenom výrobní firma. My jsme možná dneska největší IT zaměstnavatel. Máme kolegy ve vývoji, to znamená, ty potřeby jsou rozlišné, ta komplexita je obrovská. To na nás klade i na ten systém o to větší nároky, aby byl robustní, aby byl intuitivní, aby pomáhal vlastně tu administrativu a tu personální operativu odbavovat včas, procesně, intuitivně ke spokojenosti těch našich interních zákazníků. To znamená, to byly ty naše klíčové kvalitativní požadavky na nás, na ten tým, který tu implementaci měl na starosti, a tak, aby jsme tyhle ty očekávání naplnili.
A kdybyste měl říct jednu klíčovou věc, která vás samotného zaujala a řekl byste si, tak tohleto, kdybychom věděli ty dva roky zpátky, tak bychom se na to zaměřili. Je to určitá rada společnostem, které se budou pouštět do podobné implementace. Jo. Co vy osobně považujete za ten klíčový faktor, na kterému by měla být věnována větší pozornost, nebo o kterém byste měl vědět? Já, za mě to určitě nebude jeden faktor, ale víc. No. Za mě to bude dostatečně alokovaný kapacity, a to nejen na straně HR, ale i na straně IT, ale i na straně biznisu k tomu tématu. A druhá věc je otevřenost a flexibilita ke změně procesů, protože to je klíčový faktor úspěšné implementace success factor. A třetí věc je řízený očekávání a change management. A jak už jsem zmínil, to očekávání na naší straně bylo možná jakýmsi způsobem nadhodnoceno a to je potřeba řídit a komunikovat transparentně od začátku, co success factor sebou přináší, jaké pozitiva, ale ruku v ruce s tím jdou i zodpovědnosti všech subjektů, který se v tom reálném prostředí s tím systémem setkávají, což nejsou jenom personalisti. Jsou to i ty zaměstnanci, jsou to i ty řídící pracovníci. Vy jste ve Škodovce HR SAP používali. Jakou největší změnou je nasazení Success Factors oproti customizovanému SAPu, který jste používali předtím? Ta změna je propojení jednotlivých, řekl bych, systémů, které dneska nebo v té historii ve Škodovce vznikaly často nezávisle na sebe, na sobě, pro různé potřeby, ať už to byl mzdové požadavky, performance management, learning. Success Factor přináší jedno řešení, jeden kokpit, který je schopen informace, požadavky a data spravovat v jednom prostředí a násobit, multiplikovat ty pozitivní efekty právě z tohoto důvodu s tím spojení. Vy jste zmínil, že v rámci skupiny VUV jste byli první nebo jedni z prvních, kteří zaváděli lokálně Success Factors. Jaká je, řekl bych, změna nebo filozofie mentality nebo změny mentality ve společnosti, která by měla přijít ze zavedení nového systému? Protože zavádění systému Success Factors je samozřejmě jednak IT implementace a zároveň je to lidská implementace. Měl by dojít určité změně přemýšlení nebo změně efektivnějšího fungování, protože ten business case dlouhodobě by tam měl být. Jaká je ta změna myšlení, která je požadovaná a která by měla určitě nastat v určitém časovém horizontu po implementaci takovéhoto systému? Ta změna je potřebná určitě větší, než si kdokoliv, jakákoliv firma na začátku dokáže představit. To zapojení těch řídících pracovníků nebo těch zaměstnanců do ať už self-servisu nebo do těch jednotlivých workflow přináší, často i přenáší zodpovědnost na ty řídící pracovníky. To znamená, ta zodpovědnost s tím spojená je významná a zároveň to pochopení, ten business case, o kterém mluvíte, je neustále potřeba pracovat, vysvětlovat a podporovat tak, aby si tam ta firma adoptovala to řešení, přijela ho za své a podporovala ho. Protože bez těch stakeholderů toto řešení nebude funkční. To není řešení pouze a jenom pro personalistiku, je to řešení pro celou firmu. Už byste měl zmínit roli implementátora nebo roli poradce a implementátora společnosti Success Solutions. Kde vidíte silnou stránku a v čem vidíte naopak rezervy, které po implementaci byste dělali třeba trošku jinak, nebo které byste chtěl poradit nejenom implementátorovi, ale i dalším společnostem ve spolupráci s implementátorem, které by měly nastat tak, aby se ten projekt podařilo implementovat třeba dřív, nebo lépe, nebo rychleji? My máme zkušenost s firmou Success Solution. Ta zkušenost je pozitivní. Seniorní konzultanti, experti z firmy Success Solution
disponují potřebným know-how a znalostí technických, jak tu platformu SuccessFactor přizpůsobit a customizovat na potřeby naší firmy, byť to má své limity. Ty limity jsou často větší, než si ten zákazník na začátku chce představit, ale ve všech klíčových otázkách a tématech se nám podařilo právě díky expertům z firmy Success Solution najít to požadované řešení. Takže za mě ta spolupráce byla kvalitní, byla založená na oboustranné komunikaci, pochopení vlastně toho cíle. A to, co bych doporučil jakékoliv jiné firmě, tak je opravdu věnovat dostatek času, kapacit a zdrojů nějaké iniciační fázi tomu rozhodnutí, zdali do SuccessFactoru jít, v jakém rozsahu a zároveň postavit si ten business case, který zatím je a může být při tom plným nasazení SuccessFactoru do jakékoliv firmy. Pane Fridrichu, já mám na vás poslední otázku, která je spíš osobní. To, co sledujeme kolem automobilového průmyslu v dnešní době, v podstatě vypadá jako jedna velká revoluce. Je to možná to, co jsme zažili před 120 lety, kdy auto poprvé vznikala. Je to skutečně dramatická změna. Vy jako člověk, který je zodpovědný za část fungování lidských zdrojů, máte na bedrech tu lidskou část, která mnohdy může být revolučně složitější než ta technická část. Je to, co se děje a i to, co souvisí s implementací SuccessFactor jako nové platformy, i zároveň třeba určitá revoluce ve změně myšlení zaměstnanců, která by měla nastat zároveň ve změně fungování technologií a vůbec změny toho, co sledujeme v té technické části. Chci říct to, jestli ta změna, která nastává v té části přechodu na elektromobilitu, na alternativní paliva a i vůbec změna ve využití dopravních prostředků, když se podíváte na tu změnu, která by měla nastat mentálně a která by měla i být u těch zaměstnanců, protože ti byli zvyklí vyrábět určitý typ aut a určitým způsobem, co by mělo HR dělat tak, aby vlastně ty změny v technologii šly ruku v ruce ve změně přemýšlení vůbec jako toho, že vyrábím auta, jak je vyrábím a proč bych je měl vyrábět? Tak SuccessFactor tomu může určitě významně pomoci. Tomu celému, tý celý změně toho mindsetu, to je celé, my říkáme, transformaci, kdy SuccessFactor umožňuje jednak z pohledu zaměstnavatele mít komplexnější představu o svých zaměstnancích, o tom, co umí, o tom, co by mohli umět, o tom, kde by mohli najít uplatnění. Protože synonymem těchto všech věcí, o kterých mluvíte, je změna. Změna, která přichází častěji, adaptabilita na tu změnu a v tom určitě řešení typu SuccessFactor může významně jakýmkoliv zaměstnanci a zaměstnavateli pomoci. Takže tam vidím tu hlavní pozitivu v řešení, jaké jsou právě tyto. Pane Fridrichu, já vám chci poděkovat za rozhovor. Přeji vám hodně úspěchů a hodně prodaných aut do budoucna. A s našimi diváky se těším na setkání při dalším vysílání pořadu Setkání s profesionálem na HR TV. Děkuji. Děkuji vám. Naschledanou.